cestující. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 5054 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová. Pravidelný příjezd v 18 hodin 11 minut, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5054 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede ke druhému nástupišti na čtvrtou kolej západní část. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 18 hodin 20 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5054 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, přijíždí ke druhému nástupišti na čtvrtou koleji západní část. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Zpožděný vlak LE číslo 1260 společnosti Leo Express ze směru Bohumín přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18 hodin 5 minut. Ladies and gentlemen, the delay train LE number 1260 of Leo Express Company from Bohumín is approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Pardubice Hlavní Nádraží and Praha Hlavní Nádraží, scheduled departure at 6:05 p.m.